cesta kolem přehrady. Ta, to je od mojho bara, tam je... Stoj! Co? Nahoře mě počkej, jak vyjdeš z lesa. A tady je Krakonošovo. Tak jsme dobili hata titlu, vole. Tady se lyžuje, my tu jezdíme. Hej, tam jsme naproti byli, jo? Tam je to všecko pojebané.
Ten to měl nahoře až hlavně větev. To byl lesák. Jel za náma, vole, proto ti říkám, je? Fakt? No. Čípem, vole. A to jede sem? No, zastavil se, že teda. Podle mě někde to objíždí, je ti, vole. Aha. Jak se dostaneme na dlouhou ves? Na dlouhou ves? Tady vlevo, tady vlevo. No? A tak. Jsem pro, zvalíme to. Denis, pojď, maso. Dělej, ponezbíne. Přidej. No, on je dietní, děkuji. No, podívej se na něho, do něho nemůže nic vlézt. Jak ten hrál, ne? On vylezl a on se otřepal jak Fabián. No, však jo. Kosu a však jo, jsem celý promrzlý. Tak on je v čudu, on je zmrzlý, tenký, hubený, vole. On promrzne. Jo, celý na kos. My máme nezamrzlou hudku, že? Jak je to 60 cm? Myslím, kňup. Ale on promrzne na dvůr. Jo, taky? Jo, on je, trošku, děkuju. Hadica na trávě venku, vole, nic. Hadica na trávě. Plná vody, vole. Ticho už jde, nemus to ani. Ticho už, to neďkej. Děkuju, dobrý. Mi to hodí do potoka. Tady si chceš ještě taky? Určitě. Dáš si, ne? Ne, to máš čundrackou nějakou, no, děkuju, však to